Čau ty lidi, moje jméno je Marek a já všech lidi zdravím, kdo se dívá na tohle video. Dnešní video bude 7, 8 nebo 7 faktů o Mentovi, jo? Tak můžeme jít na to. Takže Ment se jmenuje Jan Macák. Jeho YouTube kanál vznikl 1.11.2009. Ment už byl natáčet 8 roků. Jak už víte, tak Ment pochází z Pardubic. Ment se narodil 28.7.1997. Mentovi bude 20 roků. Mentova nejoblíbenější barva je zelená. Jeho nejoblíbenější jídlo je pizza. Takže já si myslím, že pro tenhle díl by to mohlo stát. Jestli se vám tenhle díl líbil, budu rád, když dáte like, koment, odběr. A já se s vámi loučím a čusák.